Část pracovníků nošovické automobilky Hyundai protestuje proti špatným pracovním podmínkám, zejména proti nařizovaným 2hodinovým přesčasům. Vedení automobilky ve svém stanovisku uvedlo, že zaměstnanci svévolně přerušili výrobu v době přesčasu. V ostravském studiu České televize je generální manažer PR společnosti Hyundai Petr Vaněk. Dobrý den. Dobrý den. A s námi ve studiu je Josef Středula, předseda odborového svazu Kovo. Dobrý den. Dobrý den. Začněme v ostravském studiu. Proč vedení firmy nařizuje zaměstnancům přes časy? Souvisí to se zvýšeným objemem objednávek od našich zákazníků a v době globální krize, kdy všechny automobilky po světě omezují výrobu, propouští, zvažují zavírání závodu, je toto asi docela pozitivním signálem. Pane Vaňku, zajímá vedení firmy kromě zvýšeného počtu objednávek také třeba zdravotní stav zaměstnanců? Objevily se informace o tom, že třeba ti zaměstnanci už nemohli, že byli unavení. Zajímá se vedení o to, zda jsou třeba zaměstnanci vyčerpaní, přepracovaní? Já mám pocit, že se tady vytvářejí nějaké mýty a legendy o tom, prostě, jak zaměstnanci už téměř padají únavou a nemohou. Já bych chtěl vysvětlit ten objem těch přesčasových hodin. Je to 2 hodiny, 4 dny v týdnu po denní směně, čili 8 hodin za týden. Směny se po týdnu střídají, po noční žádný přesčas není. Takže pracovníci ve výrobě za měsíc odpracují 16 hodin na přesčasech, čili 2 celé směny. Samozřejmě plně placené v souladu se zákoníkem práce. Pane Středulo, podle informací, které máte, je to skutečně tak, že se v podstatě nic neděje, 8 hodin týdně navíc proplaceno? Tady se ale nejedná jenom o to, v jaké podobě jsou přesčasy. Tady se jedná o to, že lidé jsou velmi nespokojeni. My signalizujeme vedení společnosti už skutečně velmi dlouho, že ve firmě není všechno v pořádku, ale firma si v tomto případě koná stále to své. Výsledek se dostavil. Já to nazývám v obraze, že firma dlouhodobě míchá třaskavou směs a teď se sama diví, že jí to pod rukama bouchá. A má informace je taková, že pokud by nezrušili přesčasy na včerejšek, respektive na dnešek, tak se dalo očekávat velmi stejná situace jako před 2 dny. Možná pojďme trošičku rozlišit, dešifrovat tu směs, o které jste mluvil. V čem je problém, kromě tedy těch přesčasů? Zejména se jedná o komunikaci se zaměstnanci. Ta si myslím, že se stalo to hlavní věcí, kde firma nenaslouchá lidem a pokud naslouchá, tak je to nedostatečné a ten důvod, proč vlastně k tomu došlo, tak lidé prostě už jiným způsobem než touto formou nebyli schopni říct svůj názor. Takže v té chvíli, kdy k tomu došlo, tak začalo vedení firmy jednat. Mrzí mě ale, že včera bylo slíbeno jednání z odbory a bez jakýkoliv důvodu se to jednání neuskutečnilo. Takže podle mého soudu ten nepříjemný signál, který už dlouhodobě je, ta nedostatečná komunikace pokračuje nadále. Pane Vaňku, proč vedení firmy nejedná se svými zaměstnanci? Jak jsme slyšeli, tak to vlastně pokračuje pořád. Vlastně se tomu ani nepředešlo té stávce nějakými jednáními. Tak dovolte, abych vysvětlil, že nejsme rodinná pekárna, která má 5 zaměstnanců. K tomu přerušení výroby došlo ve středu v odpoledních hodinách, takže včera jsme strávili půl dne sbíráním informací, co se vlastně stalo, jaké jsou požadavky a dáváním dohromady podkladu a analýz, z čeho ty požadavky vycházejí, jaký je reálný stav a jaké jsou možnosti nápravy. Tuto zprávu jsme dělali někdy zhruba tak do oběda, pak se pochopitelně musela přeložit a odpoledne se jí zabýval prezident, viceprezident a další představitelé. To znamená, to není skutečně tak, že si majitel malé firmy pozve své 4 zaměstnance a tam to s nimi probere. Prezident je plně informován o stavu a jednání s odbory a zaměstnaneckou radou můžeme očekávat v nejbližších dnech. Ta stávka byla, řekněme, spontánní. Nebylo na místě, aby zaměstnanci, včetně odboru, nejdříve jednali o svých požadavcích s vedením a potom případně až poté vyhlásili stávku? To všechno se děje, ale například 30.11. měla být odborová konference, na které jsem měl být i já. Měl jsem řadu signálů a říkal jsem, ano, to je nejlepší způsob pro komunikaci. Výsledek byl, že firma měsíc o tomto požadavku věděla a ve finále několik dnů před konferencí řekla, že se nemůže uskutečnit, protože by to narušilo výrobu a takže nařídili přesčas. Ne, že by to bylo v souvislosti s konferencí. Ale například podobná situace v automobilce Volkswagen se řeší tak, že se v podstatě přeruší výroba, třeba u velkého Volkswagenu v Německu. Tam se jeden den v roce úplně přeruší výroba, diskutuje se všemi zaměstnanci firmy. Ve Škodě Auto Mladá Boleslav je to jenom pár dnů, co proběhla odborová konference, kde se zúčastnili všichni členové představenstva společnosti plus všichni vedoucí. Takže myslím si, že tady má firma Hyundai velmi rychle co napravovat, ale jestli
jestliže ta komunikace nebude probíhat, tak se bohužel dá očekávat další spontánní reakce. I z webových stránek odborové organizace je naprosto zřejmé, že to není jenom situace ve firmě této, ale i v dalších společnostech v okruhu společnosti Hyundai. Takže myslím si, že skutečně ta směs je velmi třaskavá a já budu velmi rád, když vedení společnosti skutečně nastartuje takový proces komunikace, který bude férový, lidé budou cítit, že jsou vyslyšeni a myslím si, že se to dá všechno ještě napravit. Pane Vaňku, co se bude dít dál? Kdy teda začnete vyjednávat? Kdy máte naplánováno nějaká setkání s odbory, se zaměstnanci? Přesná data nebo hodiny vám teď neřeknu, ale už jsem v tom předchozím vstupu jsem říkal, že je to otázka nejbližších dnů. Je možné, že dnes, určitě v příštím týdnu. Nejsem schopen to specifikovat, jestli už víte, pane Vaňku, jestli bude firma nějak ty stávkující zaměstnance trestat, bude se propouštět a podobně? K tomu se v tuto chvíli vůbec neumím vyjádřit. Včerejší jednání s prezidentem bylo vlastně jenom seznámení ho s detaily, se všemi analýzami, protože jestliže byly, já nevím, stížnosti na formu odměňování za přesčasy, tak jsme doložili analýzou, co říká zákoník práce, co proplácíme my a tak dále. Takže včera to skutečně bylo detailní seznámení s celým problémem a s celou šíří, takže zatím nechtějte po mně, abych už dopředu věděl, jaké budou další kroky. Pane Středulo, ve stručnosti, kdybyste měli signály o tom, že vedení automobilky skutečně chce nějakým způsobem trestat ty stávkující zaměstnance, jak by váš svaz reagoval? Já si myslím, že v prvé řadě je potřeba si uvědomit ze strany vedení společnosti, že zaměstnanci skutečně reagovali na něco, co už neuměli jinak komunikovat. A myslím si, že těm zaměstnancům skutečně jde o práci ve firmě. Oni nechtějí z firmy odejít. Ale protože dosud nikdo neposlouchal, tak se pokusili o to vlastně nejhorší, co mohli udělat v dané chvíli, ale to nejlepší pro firmu. A jestliže firma je ochotná naslouchat, tak v tom případě to může mít velmi pozitivní efekt. Druhou stranou věci je to, jestli je možno čekat několik dnů na jednání. Podle mého soudu tady musí věci fungovat okamžitě, bezprostředně. Jste se nám z toho vykroutil, promiňte. Když by skutečně jste měl signály, že by tyto lidi chtěla firma propustit, jak byste zareagoval? Okamžitě bychom ochránili i ty, které firma chce propustit, protože si myslím, že ty lidi neudělali nic špatného, oni jenom řekli svůj názor. Ochránit, ale jak? To asi nebudeme prozrazovat předtím, než se taková věc by případně stala. Podle mého soudu je teď důležité, aby firma ukázala, že má zájem se svými zaměstnanci mluvit. Jestli tak neučiní, obrátím se bezprostředně na Organizaci pro ekonomicko-hospodářskou spolupráci, která má kancelář v Praze, protože je tam více věcí, které je nutno řešit, ale pokud řešení nebude, my požádáme o spolupráci i z vnějších zdrojů České republiky. Děkujeme. Vám oběma děkujeme. Nashledanou. Mohu ještě jednu větu, prosím? Ve stručnosti. Nejednalo se o odborářskou stávku podle zákoníku práce, jednalo se o svévolné přerušení práce a bylo tam pár odborářů, většina byli zaměstnanci neorganizovaných. Myslím, že všichni víme, to jsme vyříkali. Děkujeme, pěkný den. Děkuji také, hezký den, nashledanou.